Nás dalšího výkladu, milé ryby, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Z nějaký situace, která pro vás vyvstala, můžete mít takový jakoby až smíšený pocity, že nevíte, jakoby, jakým směrem vlastně se to všechno, ta situace, bude ubírat pro vás, samozřejmě. A vy nevíte, jestli z toho máte být šťastní, nebo jak to vlastně tu situaci máte vnímat vůbec celkově vy s nějakou tou danou osobou. Měli byste tomu ale nechat volný průběh. A nejít do toho jakoby do nějaký té komunikace, řešení té dané situace s takovými jakoby obavama. Protože pro vás to dopadne dobře. Takže se tam nemusíte jakoby zbytečně jakoby táhnout emocionálně a energeticky jakoby nějakým způsobem dolů. Samozřejmě neměli byste pořád jakoby jít sami proti sobě v určitých prostě jakoby věcech v této situaci. Kdo měl ve finále jakoby pravdu, jo? I z toho jakoby máte takový jakoby smíšený jakoby ve finále jakoby pocity. Ale nemusíte se bát, že v tohleto byste řešili celý ten týden, nebo že by se to neslo v těchto jakoby zvláštních energiích pro vás. Ano, to spíš začne tím začátkem toho týdne, ale pak jakoby vám tam jde pro vás pozitivní zpráva. A konečně vyřešení právě této situace, která se pro vás... Už vás to totiž nebaví, že se to vleče tak strašně jakoby dlouho, jakoby, jo, že... Jedno je to tak, pak je to zase nějaký jakoby, jo, a už vás to jakoby prostě jakoby nebaví, protože pořád se to nějakým způsobem mění. Rychleč než nějaký prostě předpověď počasí. Měli byste, jeden z vás by měl dodržovat ale tu životosprávu takovou, jakou ji má. Kvůli zažívání informace pro jednoho z vás. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu. Zase někdy příště.